Ahoj přátelé, tak vítejte na Zlaté farmě. Právě se nacházíme na Prostějovsku, kde je velký objekt Zlatá farma a my vám ukážeme, jak to tady vypadá. Tak právě se nacházíme u kraviček, u jaloviček. Je tady skvělé místo pro děti, kde bývá kupa sena nebo siláže a děti můžou sami krojit kravičky. To hrozně baví Honzíka. Dneska tady akorát seno není, nevím jestli z důvodu jako velkého větru, strašně tady fučí, celkově asi všude v Evropě teď fučí, tak možná skrz to, tak Honzík trošku zklamaný, že nemá co kravičkám dávat. Prodávají tady čepované mléko, mají tady mlékomat, kde si do vlastní lahve můžete načepovat litr mléka čerstvého za 20 korun. Pokud nemáte lahev, tak uvnitř prodávají zálohované sklo, do kterého si můžete vlastně taktéž načepovat mléko a ochutnat. Honzíkovo království, John Deere. Je to milovník traktorů, bagrů, velkých strojů. Asi jako každý kluk. Tady mají domov kravičky, kde si stojí frontu na odsávání mléka. Honzík krmí malé jalovičky. To ho hrozně baví. Dokáže se tady zabavit na strašně dlouhou dobu, což je úplně skvělý. Toníčka už taky objevila kouzlo kraviček. Honzi, co to je za traktor? Zetor. Jak? Zetor. Jasně, Zetor. Co jsi říkal Honzi, že to je? Balíkovač? No jasně. Aha. Ano. Se nám splašili zvířata. Asi bude krmení. Jsou tady nějaký brambory na krmení? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že nemáme co prasátkům dát. Tady se můžete jít podívat a přímo navštívit kozenky ve výběhu. Je tady vstup přes takovou skluzavku nebo
jsou schodečky a můžete jít přímo dovnitř. Je tu samozřejmě i vyžití pro děti, nové balíky ze Sena a najdete tady spoustu hraček, různých odrážedel, je to tady takový, co dům dal a co kde zbylo. Některé kousky jsou v docela dezolátním stavu a měla bych strach se třeba pohoupat na houpačce, ale dětem to nevadí a najdou si tady jinou zábavu. Tak, nacházíme se v prodejně. Je to taková cukrárna, kavárna a prodej produktů, které zde na farmě, nebo které pochází z této farmy. Různé jogurty, kefíry, sýry, másla, regionální produkty, farmářské sýry, perníky, různé čaje, tady i dětský koutek, takže když si dáte kafe, tak se vám děti zabaví. Honzík už se odvážil a jde do výběhu ke kozám. Zlaté farmy, takže pokud máte děti, chcete vidět nějaká zvířátka, tak určitě můžete dorazit na Zlatou farmu. Atrakce, okolí, krmení, je tady všechno zadarmo. Pokud si chcete dát kávičku, je tady kavárnička, můžete si dát i zákusek. Je to baby friendly, užijete si to tady a je to ve Vrbátkách, nedaleko Prostějova. Tak si mějte hezky a zase někdy. Ahoj!